profesionálních pravidel 3x5 minut. Krásné dívky z klubu Goldfingers nám oznamují první kolo a hlavním rozhodčím je Marek Berg. Pérovou váhu, československý souboj, David Zoula versus Šimon Krajník. Oba vstupují mezi profesionály po úspěšných amatérských zápasech. Vstupují aktivně a naprosto totožný fyzický parametry, aspoň na váze. Stejná váha a stejný centimetry, ani jeden nemá výškovou převahu. Rozdíl jenom 4 roky. Tvrdá kosa přes kulínko. Dobrý útok, dobrá kombinace Davida Zouly. Zoula zatím sebevědomý, hodně sebevědomý přijde, tlačí to a ten kafkik už teďka přišel po druhý, možná po třetí a roztočil trošku slovenský borce. No a David Zoula má obrovskou podporu diváků tady v hale v Říčanech. Znova ten pokus, ten kafkik. Opravdu po právu, protože je aktivnější. Znova ten kafky, nevím, jestli tam bylo škobrnutí o klece, nebo fakt to třáslo Krajníkem, ta zadní rovná. Připadá mi, že ta levá noha trochu už jako cítí ty následky kafkyku. Ten došlap tam není úplně, znova další, úplně stabilní. David Zoula zaměřuje, chystá se na útok a znovu je vidět, že opravdu už na to Šimon Krajník citlivě reaguje na ty calf kicky. Zoula to hezky rozepírá tím pohybem a trefa na zadní, hezky si ho tlačí a žene si do té pozice, ten pohyb a to prnkání tou přední rukou. Dobře najetý, dobrá dvojka. Stále David Zoula v nátlaku. Round kick. Zkusil tečku, ale byl hodně blízko. A tak už jenom to, že to se pokusí v prvním kole a tady ve třetí minutě už fakt svědčí o tom, že to sebevědomí tam je. Tak ta převaha právě, jak říkáš, na té, hlavně po té psychické stránce je opravdu velmi výrazná. Jo, povolí si, dá ruku dolů, uvolněný pohyb. Další trefa, další dobrá kombinace, přední, zadní. Kop. Znova zadní trefená. Zase tam to podkol zakopnutí v oklec o tu spodní část. A už se podvrdá zadní a jde na zem a to je hotovo. Zoula perfektně tu zadní tam našel. Tam letěla už párkrát a teďka dopadla dvakrát po sobě. Tam poprvý šel na koleno Krajník a po druhý už to šlo do černého. Máme vítěze tohoto duelu, kterým se stará borec z rohu vínového, David Zoula!